Takže čau, zdravím vás Bambu Machine, tady Vazy, Polákáč a Tyromír. Těpít. Ahoj, ahoj. A pokračuje v naší hře. Jej. Kde jsou ty bublinky? Dneska je to furt do toho. Jo, takhle. A si vypletu změnu zbraní s tím. Ale... jak jste se tam dostali nahoru? No, to tady také se objeví bublinka, víš, a po tý vyletíš nahoru. Ale ono, jak se tam někdo koupal. A možná byste měli vypadnout i z toho, z těch krajů. Jo, jdou. Jenom jiné, vypadni. Tak. To je moje. Azi, pojď. Nastup si, šéfe. Už tam rychlice jak on, hele. Já můj sejmu tu bublinku. No. Je, sakra. Dík. Pardon. Já tam... Klopil, já tam jdu za ním. Pojď za mnou. Já, to je bublinka. Hej, sakra. Oh. Vejdete se tam oba? Co? Počkej, já tam moc nevidím, tak... Vazi, skoč si tam, já tě prosunu. No. Já ho musím zastat. Já vás pro toho, počkej, já dělám menší. Pojďte oba, já to vemem to spodem. Ujár. To jsem jedná dušička. Dobrý. Snad prdne. Dobrá bublinka. Jo, to je chytrý. Jo, dobrý, jsme tu, dík. Jo, teď já nějak. To zvládnu. Já budu teď zaterasím ten ten. Jaj. To byl načasovaný. Jaj. Jseš Rambo. Dej si tam kostku. Ti už jdu právě. Čáruj. Čáru. Ježíš, no jezek si tam. No už teď zase heká. Se mi nesněj. A, neseber tam to. Co dělá tohle? Ježíš, zase další portály. Kriste, pane. Čekaj, já tam moc nevidím, Hinku, bacha, tě neschodím. Dobrý, ale už jsem viděl něco tady, co? Jo. Doprava trošku. Dobrý. Levo. Koukejte na to. Posuním to trošku víc dopředu. A tak, takhle by to možná mohlo stačit, ale... Oh shit. A tady ještě jedno? Trčku sem. Co je? Já tam... Ne, to mi nepomůže. Já jsem mi vidět pod vásky. Ta druhá... jo, jsem. Ježdí pryč. Já jsem teď na řadě. Tak. Vazy? Tak. Dej tu spodní úplně dopryč. Jako tak, aby tam nebyl ten vítr. Počkej, já jdám úplně nahoru. Ne, aby tam nebyl ten vítr. Nebo... Bup! Nápad to byl dobrý. Hele, to se rozkáčeš. Au. Hele, nápad myslím, to byl ale když dobrý. Já takhle úplně. Zkusme tam teďkom skočit. Ty co dě... To je parchant, on mi to dá pryč. Jako... Já vás tam přenesu, ale jak se tam dostanu já? Jo. Jo, už tam jsem, skoro. Teď se kutají diavazy. To nebyl můj. To jsem udělal já. Ale klidně si ho vezmu na sebe. To díku, kaž tam stejně blbá, pojď. Už mi to nejde. Proč je to tam do blbě? To máš. Pojď, ochutnat. Postříme na jeho meče. Cvičnej teržinku. Jo, já jsem si divil, že tak jde pomalu dolů a jsme ho podržet. Co ho trofil do zadku? Pojďte to tady se sbíro. Joha, vy tam ještě máte. Lučišník jeden.
Teď už tady toho je. Jo. Nahoru prosím. Asi vše. Ty ještě žádnou nevidím. Dík vaze. No, abys to nemusel ničit, že? Já to neníčím. Kristopane, co to je? Tu kostku. Dolu. Jo, vidím, ale... To počkej. A to... Nebo vyčaruj jinou, ne? Už to je. To vlastně jsem taky mohl. Au. Všechno tady? Nebo něco nahoře? Průstřelný. Hinku? Kolo. Nevím, asi no. Koukejte. Nebylo. Up. Není, dobře. Tady vás můžu kryt štítem. Wow. To vypadá brz. To se mi nelíbí. A nahoře je ta. Wow. Ještě nahoru pojď. Ne, pojď nahoru. Tam se stopuje doprava. Abych ještě nerad... Dobrý. Rychle zpátky, rychle. Aha, tam nejseš. No jsou... já už jsem tady nahoře, tak já vás asi budu krejt. Tam to je docela v pohodě se sem dostat totiž. Ty tady to chrlí kostky. Pojď mě pomoct. Tak udrž se u mě. No, pozdě. Počkej, tak jo. Pojď. Teď počkej. Au. Trošku mě to spálilo, nevadí. No, no dobrý, tady jsme. Ty vás zase teleporty. Portály, to je... Pomalu je začínám nenávidět. Tak, tady bude jeden, kam se skočí. Co už? To je druhý, zkus tam proskočit. Jo. Ne, tak... Wow. Z druhý, počkej, z druhé strany tam skoč. Mám bacha, no, jo, jsou hřeby. Au. No počkej, když skočím z druhé strany, tak to mě vyhodí rovnou dolů. Musíš stýdla. Počkej. Já myslím, že to stejně používáme v blbě. Jo, aha, počkej, to mi psal tady just na tohle. Asi jo, no. Ale tak to je jedno, ne? Hlavně, že se tam vždycky dostaneme. Ale, hele. Tyjo, tady je zlatá truhla. Tady se má prostě protáhnout tohleto. Tak už se tam fouká. No jasný, a zkus tam dát plošinu na to, třeba jak to tam je, promiň. Jak to tam nahoře fouká, víš co. Jo, já to vidím. Jo, aha, vy mě neoživíte. Je, promiň. No? Hele, no teď tam nevidím zase, no. Kde je? A tam zůstala. Jinak tam vpravo dole je truhla. Hele, bublinky. Jak jsi to udělal? Hele. Já nevím. Cože jsi říkal? Že vpravo dole je zlatá truhla. Hej, ne, vazy, ten oheň. A namísto, jakoby na ten kotel. Dole. Čekej, teď mi bude hořet něco. Pojď to nahoru a namísto pak na... Bacha, hlavně. Dojděte pak pro tu zlatou truhlu. No, takhle. O, oh, paráda. Teď jenom... Pálí. Tak. Kde je ta koule? Už nepálí. Nahoře. Nahoře? A jak se tam do prdele dostat? Z té bubliny. No, vidíš. Oh. Právě, vazy. Tak to kousek posuň. Ale mrtvola moje. Kousek to posuň. A natočit? To už nejde? Ne. Takhle se to dává nahoru. Takhle to asi... Pálíš bublinku. Spálím se? Ale tak nebež mi bublinku. Jo. Jak se chceš nahoru? Já nevím. A něco je dole ještě. No tam je ta zlatá truhla. Ale to bez nás nedá. No. Aha, jo, tak. Krucina. Vlastně tak nemůžeš se nech zabít. Si tady prostě udělat takhle. Nech se zabít. Ne, to zase ne. Jo, no tak... Čekej, tady, nějak... Tady bude... Ti tam zamáš do toho domu. Hele, já se říct, hejbejš, co děláš? Tak hodinu tady bude zkoušet, jak to. Tak, vyřešeno. Tak uletěl ti klovouček? Teď mi něco napadlo. No, a jsme nahoře. Ej, a jo? Ne, okay. Nejsme. Tak jdeme dolů a pak na zlatou truhlu. Ach jo, ty teleporty jsou děsný. Není něco dole? Nedá se tam nějak prolíst?
Nedá. Chceš udělat plošinku? Počkej, jako abys prolez, nebo? Asi jo. A nevím, jestli se... Ne, Wow, já to zkusím otevřít. A co je nula? Je, yeah, kresba. Ukáži, escape. Escape, už jsem dal escape. Wow. Kresba, no. Dole nic není, ne? Dole nic nevidím. Tam to vypadá zhoubně. Já se dívám na Lukáše ze spoda, jak může to. On mě nedá. Nedá mi. Dá mi. Je hodnej. Ani kaštorm už ne. Asi jo. Ale jak, se, jak to udělat? Ať můžeme být spolu a teď. No, není kašle. Do prčic. No, no, škoda, ještě kousek. Děkuji. Tak no, počkej, ty tohle můžeš udělat a vyskákat pak z druhé strany, ne? A nebo no, já tě sem vlastně můžu dostat. Nahoru. Já se tam potřebuji dostat jenom já. Tak to posuň. Debil. Dej mi tu plošinku, já ho oživím. On to umí s tím. Jo, no jo, vlastně. Tak je pravda. On to umí. Víš, že to umím, ale... Díky. Tak čau, lidi. No, počkejte, uvnitř tím. To by správně měl dělat ty, protože ty seš ten, který tam se dokáže dostat v pohodě. Co, dokáže to vybalancovat? Škoda. Aha, tak když mi na to dupne. Vidíš, to máte. Skoč mu na ní. Tak. Wait a sec. Ten plus tady nejde. Au. Au. Padlo mi něco na hlavu. Já jsem zvědavej tady na to. Děkuji ti. Nemá to zač. Jo. Tam se to pak roztočí. Jo. Ne. To pojdu. Ne, ne. Jdeme dál. Nemůžeš to pohnout? Hnout s tím? No, já vás můžu ukázat jednoho. Já no, můžu. Takhle. Teďka krej mě. A to zatím. Jo, aha, on tam je ten. Bacha. Jsi moc nepopil. Tak teď chcípne i on. Kriste, pane. Jo, vlastně ty se nevrátíš. Ale možná, jo. No, když se vrátíš. Začínáme být dobrý úzy. Ty vole. Zase, už je to tady Lukáš. No, a už jsme tady zase na začátku. Už se opakuj. Co? A kde je ta bublinka? Ta půjde za chvíli. A, už. A okolo, že tam neskočím, ale. Skočím, počkej. Wow, to je malá. Je. Yeah. No, samý kraviny a teď to tak dopadá. Scipni bublinku, já chci na to druhou. Au. Au. Krucinál. Aaaa. Jsme mástři. Sorry. Ne! To prdele. No, tak teď to víc zkusím. Dopředu, víc k tomu, ještě, no, jo. Nemohlo. Dobrý, já jsem levej, já Lukáši, jsem... tak no. Jdem, rychle, jdem. Bude tam checkpoint. A mě je líto Lukáše. Tak, no. Já už na to se spadnu. Vždyť on se tady to, se nám portnekne, kňom. Fak? Neportne právě. Nebo jo? Jo. Já bych potřeboval jenom, abys mi to tam kryl a... Jo, teď hej. Jsem tady. On už sem nejde oheň z toho teleportu. To je dobrý, no. No tak já se tak, ho zabiju. Třeba se fakt portnem. Já se ho zabiju, tak a je to. Není něco dole? Nevím. A co podívám? No tak bezpečně. Hej, co to tady je? Něco tam skočilo, jsi nějaká lupička. Ne, neproleze, počkej. Počkej, já zkusím udělat něco menší. Ty jo, ještě vyšší. Kostku. Já neudělám menší. Kostku říkám. Jo, pojď. Bacha, bacha, jo, bacha, je tam, tam dolů. S váma. No, já dolů víc nemůžu, já tam nevidím.
No ale jeď dolů, to nejde prostě. No nemůžu dolů. Tak proto máme skočit, tak já tam skočím. Aha, no tak to nejde. Jo, už vím jak, já jsem hloupej. Tak pro mě dojděte, prosím. Hoď do ty díry. Tak pro tebe máme, jo, hele, chodí. Já už vím jak, takhle. Koukej. Tam, že to... Wow. Co tam nemohli, ježiš, co dělám? Au, au. Tvoje lano, prochází mým zadkem. A tady je něco nahoře, ale... Hele, už máme 3 skilly. Skill pointy teda. Můžeš mi poslat buď plošinu nahoru, anebo se na to vykašlo. To je jedno. Co je ten čár? A doleva. Did night? Nevím, že se rozběhne. Doleva ještě, pořádně. Ještě. Asi nejde to. Jo, promiň. Dobrý. Kolik tady bylo? Aha, tak já už vím, co chci být. Já chci mít pak ten charge, tak až budete střídat, tak bych si dal charge. Tak můžeš si to dát? Pozor, letí nůž. Nemůžu, ale až přijdu na řadu. Já nevím, kde na řadě, tak to je snad jedno, ne, já už asi nic stejně nechci. Tady nějaká tajná chodba, anebo se sem má jít. Co tam máte dole? Nic, tady jsou nějaké dveře, ale... Tak pojďte nahoru. Co je tady dole? Tak jestli nic nedáváš, tak když tak mi dej ten charge. Počkej. Protože já budu moc skákat dál, jsem tady. To je to vpravo, charge. The night bushes of the wet. Oh, dík. Hele, tak já si dám aspoň, abych mohl mít ty dva předměty teda. Jestli nechce nic jinak. Ne. Okej. Okay. Počkej, jak se spouští ten charge? Shift? Ty co bylo? Hej, tak ten charge je dobrý. Ale tady vylítla kostička. Au. Pojďte. Ten charge je dobrý. Dík. Takže já můžu skákat na delší vzdálenost. Au, teď jsem třeba se skočil tady. A spadnul jsem. Můžu skákat na další vzdálenosti. Ne. Fuj. Hniloba. Ne, to ne. Nekromancerské sídlo. Ale nebyli jsme tady už? Pochybu. Myslím, že ne. Teď jsem to někde chytil. Ale mě to připomíná, že už jsme tady byli. Jde. To jako tady není žádný boss. Asi ne, hele. Tady nahoru potřebuji, ukáši, nahoru, už letím. Já spustil funkci jedním prstem. Tak, doprava. Kam až, jo, tam už to vidím. Wow. Kruhlička. Poem. Teď si to možná sekne, protože se přepojuju. Jau! Co to bylo? Co? Ježíš. Ježíš Maria, já jsem tuhej. No. Dobrý, no. Proč tam skáčeš u toho? Ježíš, ještě. Level up. Chce někdo něco? Je to daleko. Není tam náhodou kolečko? Lukáš? Je tu, je tu. Děkuji. Nemáš zač. Jsem nepotřeboval tak, kde je další pomoc? Skákat. Bacha. Jo, je tu, je tu, je tu. Není. Co to je? Pojď. Já tam skočím. A to je moje sedátko. No, tam zavřu. Taky vás to pěkně blbě ovládá tohle docela. Pavoučku, pojď. Je tam pavou, bacha. No, hezky pluše. Jak to rozběh, ukaž ten čáč ještě. Počkej, já, vy si to musí nabít? Ježiš, to jako musíme fakt nahoru, jo. Kriste, pane. To fakt musíme, jo. Teď věděli, že jsi zklamaný. To je tak ve Warcraftu, že jo. Opravdu, tak jo. Zase práce. No co, no. To. Jsem lama. Wow. Já nejsem. Jak to klouže? Jsi to zase zkazil, úplně. Ačkej. Jo, počkej, počkej, dej to tam znovu. Aha.
Kriste, pane. Tak sorry, to se nevidím. Počkej. Já, tak to asi ne. I když... Počkej, mám nápad. Hele. Tohle jsem nezamýšlel, ale tak... Co tady? Tam neskočím, ale... Já jsem moc tlustý. Na mě se zase nemyslí. Ne, mi to tam muset vyzvednout. Já jsem tam chtěl zapřít na druhou stranu další, no ale... Už jsem tam. Skoro. Ne. Cože? Sorry, Hinku, to jsem udělal omylem. Dobrý. Ale možná si tam hele udělám. Protože se tam bude možná líp skákat. Tak pozor. Cože si tam uděláš? Pozor, říkám. Wow. To zatěžkám. Dobrý, jo, hele, to půjde tohle. Je. Počkej, to Ježíš, ne, já to vyvažu, ale nějak to nedrží. Ona se sekla ta rampa. Máš jí? Vazi, stůj tam, prosím tě na druhém konci. Vazi, tady, ke mně. A spadne to, ale. No. Když tam bude ten tvůj špekun, tak ne. Ty vole. Dobře, ty, a pozor, a tady jsou na tom pravém už jsou bodáky. Cože? A tady bude pavouk, ale. Kde napravím? Určitě. No a když spadneš z toho druhého, tak se nabodneš. Jo, aha. A umřeš. Paráda. Ani olí, já jsem s tím prošel. Sakra, jak to... Bych si radši udělal plošinky teda. Ne. Uf. Au, no dobrý, já jsem se zarazil. Ne.